Zdravím, dámy a pánové, a v dnešním videu si zahrajeme opět Minecraft na Pocket Edition. A o co vlastně půjde na této verzi? Vlastně jsem si tady zapl lucky bloky, že když tady si dáme vajíčko, tak tady máme tohle, vajíčko s prasetem. To můžeme položit, hitnout to. A vypadne z toho něco. Něco úplně náhodného. Dneska jsme si tady pozvali bráchy, takže... Vidíš můj skin? Jo. Je tady celkem zima a tamhle, jak jsem se díval, je i je iglu, nebo je to... To je vesnice. To je vesnice, ok? Tak kde? Tamhle. Jak je to iglu, jak jsme si mysleli, že to... Jo, to je vesnice. Takže je to vesnice a já si teď dám survival. A Robin, já dělám intro. A já si vezmu z tak těch lucky bloků a půjdem na to. Lidi, jak vidíte. Tady je nedr. Jak vidíte, po prvním lucky bloku se to opravdu povedlo, musím tady spawnout ty chtípaky. Víš, že prosím zabít. Jo. Tamhle je to iglu. Dobrý, oni se asi respawnuli. No dobrý, hele, takže... Nebo to nevím, já jsem tady přišel přes tu řeku, já jdu. Tf, jo. Já jsem červeně svítěj oči. Jak hrabou prostě. Já jsem to nedeportálu. Já jdu k tomu portálu. Jakou tady iglu u toho nedeportálu. Ty to jsou podle mě. Nechutám. Já tam. U toho nedeportálu. Já tomu nedru, jo, já vím. Já si jdu podívat tomu nedeportálu. Dobrý. Ok, takže, tady beru si asi všechno. Počkej, Kuba, já se podívám, jestli to tam je, jo? Tak. Je to tam, nebo není? Come on, ono je to tam, fakt! Ono to tam je! Jo, takže super. Ale nedívej se tam. Ne, že tam něco vezmeš. Ne? Kámo, tak to je jak laky. Vidíš tam ten dvor? Tak tam to je. Tam je vesničan? No, tady je to, koho vypustíš. No nic moc, tam je jenom toto. Ale je tam zlatý jabko, to budu vždycky. A dívej se, tady má tady potion, tím jeden. Slabosti, ok, tak to nebudu. A teďka koho chceš vypustit? Jsi zombie vesničana? A ty přesně skrýváš ti něco? Ne, neskrývám tím kobercem. Koho chceš vypustit? Asi toho... Počkej, ale já si tady otevřu to. Zjistě tu vrchní, prosím, jestli seš tak hodný. Já si se toho tady zrážím. Nepokou. Tak. Zničíš mě prosím spodní, jestli myslím, že tam něco bude. Já jsem vypustil tento. Tam nic není, podle mě. Co trejle? Ty fuku. What the fuck? Ty fuku. Kon má nějaký slabý. Hej, co je, ne? Pozor. Je takhle zničenej. Já to zničím? Je pod tím něco nesmíšně dostat. Nebo není nic pod tím? Jest tam není dopečit, ty. A víš vlastně, že to tady vůbec je? Ne. Podle mě vůbec neví, že to tady je. Není nic po tom česku. Není, ty. Tam to není žádná. Ok, škoda, ale máme zlatý jabko, hele. A máš tady crafting kapec. Tak to si všechno. Postel. Tak to si všechno beru. Postel taky, ty baba. Tak to tady to máš. Ty není ještě tady něco takhle pod tím? No pod tím už pak nic není. A ty koberec si taky vezmu, kdybych si chtěl udělat tu. To jsem tady ti vzal ten koberec. To je jenom tady. Meč ti nebudu vyhazovat. No, bych byl nehoj, byl bezhodný. Počkej, Kuba, na, tady máš ještě kobert. Tak. Díky, takže bych zase tohle. Jo, jestli tady ubydlím, bych to. Proč ne? Takže, ale já si musím mít natěžit dřevo, že? No, a u toho tě mám trolik, pré, ne? Tak jako můžeš mě dělat různé věci, že můžeš mě ubližovat, nebo... Hlavně ale ne, nebuď na mě zase tak tvrdej. Ne, nebudu. Vůbec na té... Takže lucky bloky budu radši otevírat, radši otevírat vevnitř, tady dole. Hlavně ale to prostě, prosím, nezavírej. Tak,
Ok, vyčka, tak s bohem. Chceš šulin, vole, ty seš kokot. Ty chceš vůl, opravdu, ty jsi tučil postel. A já mám sněhový klep, se vyplatila. Já tak může střílet. Ne, mačím ty logo, mole. Ty ti zničil půjdu. Chceš fakt, a ještě k tomu je teďka do levičku. Jsi zničil barák. Mám tu postel. Tak ti postavím novej. No tak postav, no. Tady dáme postel, asi tady dáme aspoň spawn. Nebo půjdem do té vesnice? Jo, ale tam dole je víčka, já chci, no tak půjdem do té vesnice. Já se po cestě ještě. Kde je ta? Další vesnice? Kde vůbec? Růže. Růže jsou rudé. Tak. Regenerace. Skoda, že mi nepotřebuji. Super, perfektní, perfektní. Jak je, že mi bude ta vesnice? Už vím kudy. Perfekt, to už máme. Kubo, víš, kde jsem? Ne, redstone, nechci. Kacikníky. Kulávka. Další. Or. Ty voga. Ony, nepotřebuju. Dobrý, ale prčic, dobrý, se prčic, poison. Ona. Já zbavuju tu vičku. Potvora jde za mnou. Puna jde za mnou. Dělej! Dobrý je plný. Já to dám. Měl regeneraci nebo něco. Jo, to bude regenerace. No, líbí si to. Ukaž. Díky. Ty fuku. To healuje. Ok, dobrý. Pomož mi! To tu prčic, ty voko. Nie. To se trefila. Co jsi zabil? Armor. Tak, to jaké se daří. Jakom ty máš celý zelený armor, podle mě, ne? Kromě kalho, teda. Jo. Ty voko. Myslím ti nic. Počkej, já mám teďka nápad. Počkej, já vykraftím zlatý jabko. Hop. Nice. Perfektně. Už to nemáš. Jo. Dohýlujeme se. Dobrý. Kraftím tady doberu. Nepojď, nevím, Kubo. Teď je to proč mám tak špatný lucky bloky? Ne. Ne. Jej, co? Dobře to. Aha, a hodně. Prostě to mi se dobrý. Ne, to není dobrý, to není dobrý. Pojď mě pomoct, dělej, prosím. Tady, po tebou. Jde po mě ten hajzel zombie. Je tady. Můžu to vás, prosím. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. To není dobrý. Můžu však přijmout. Jakoby. On to vody podle mě nemůže. Nemůže. On to vidí, jak pomalej. Už to vidí po něm. Dobrý, po něm. Ty, asi je půl hapka mám. Ne, já mám ten hlad, no. To musím dochnout. No, já proč mám tak špatný lucky bloky? Ale už mám diamant, že? Ale už mám aspoň full iron. Teďka nemám momentálně nic teda. Jdu si pro ty věci. Máš ty věci. A rychle, ty zmizí, jo. Nemám meč, ty voko. Kdybych měl meč, tak ho zvládnu, toho zmrda. No, na tebe vyhodím všechny věci, které jsi ještě měl. Teď mi pober si to všechno. Nice. Tady mám nějaký blok. Tady já ho zničím, jo? To je nic na dropu. A tady měl další nějaký blok. Jestli to bude víčka, tak to bude easy. Mně se ten armor ještě nezačal ničit. Ale Kubo. Já ne... Kámo, já mám... Chceš dřevěný věci? Vodomilnost. Chceš dřevěný věci? Máme, chci. Díky. A luk? Já tady mám slash, já tady mám slash, ne, ne, jo, ten chci. Yes. Vypadlo. No jo. Cože? No jo. Tak na, tady máš. Full diano. Tady máš luk. No prosím. A 29 šípů. Díky. Ty, tak to zbije teda. Počet, já vezmu tady to. Ty železný věci. Já beru.
Nabereš, počkej. Tak mě vyhoď. Lední medvěd, ty vodo. Je za tebou. Ještě něco nechci? Toto... Už já to teďka neberu. Ty vogo. Ty nechci svoje rybu? Ne, nechci. Je tam lední medvěd, Kuba. Já to nechceš ještě. Radši tam točku nechceš. Ještě. Okej. Vůbec nechceš. Víš toho ledního hrběra? To teďka není? Tady mám, jsou ještě ty sněhový koule mám. Tohle vyházím. Já jdu do té vesnice. Tak já jsem... To já rukou, já vím, jakým směrem to je. Ne, nic nevzal. Chodí za mnou, jo? Ty vaka, ty mě byl se dostal. Ty zuby ti nic ani tady. Mě dostali, ale ty mě dostali. Nic. Jdi za mnou, Kubo, ne? Ender perly. Yes. Výborně. To jdi za koho za mnou, ne? Tak, no, tak jdu. Já vím, kudy. To budu mě vidět, když poletím. Tudy, myslím. Jdi za mnou. Jdi za mnou. Jdi za mnou. Já mám lak, ale jsem peska, to není dobrý. Tři je peska. Já vždyce. A mám hapě. Teď já ti dám to. Není, já si vůbec nemám. Já nemám ty voko. Tak já ti dám třeba něco. Jaký bo? No a teďka už je před tebou to vesnice. Yes. Zase to mě šlo jedno, mě to připadí. To se líbí. Zatím. Máš kráku Firebola. Nešpal, že nemám Firebola. Nebo mám? Nemáš, povím. Tak jsi ve vesnice. Díky. No. Kráva na dvě. Tak na dva. Mám ti dát na chvídlo? Můžeš. Vyhoď pod sebe. Každý vybereš chleba. Máš ho na ten plotu. Jo, díky. Vyska chleba. Jo, díky, nice. Chlebí. Jo, nepotřebuju. Tady jsou další kravky. To nepotřebuju, dílo. Nástroje. Chlebí? Ne, mám malou místa v úložiště. Ten má kolik, nevím, já bych to Iron Golem mám, já ho možná zabiju. A vyská v sole několik bloků. No, to je vysoko. Jo. Počkej. Já ho hitnu. Bude po tobě? Ne. Tak už jde po mně. Já jsem ho střelil lukem. Díky, 21 ironů, no. Ty vogo, kdo jsem k tomu vzal, nic tam nevím. Tak už ani tak už. What the fuck, vidíš tu kočku, ale jak je ve sněhu? Kde? Naši Luka šípe. Ty vole, ona je zalehla v tom sněhu. Kde? Tato potvora. Tohle je dům? Jo, to je dům. Čestka. Fakt? Chleba, chleba a uhlí. Perfect. Další chleba. Teda... Už mám zase opět tak chleba, no ani to nevím. Co je tady těch vrtích barátka? Jako vesničem dělá něco? Počkej, já si sem... Počkej, já si sem... Tak, asi sem... Já si sem hodně spal. Tady mám aj nedonává. Tady jsem u kovorníka. Co jsi... Hoši, tady vám jsem za zvrka. Tady další. Takže já se tady ještě porozhlídnu po nějakých... Tom, to ani nevíš, jak je tady drahý zvon. 36 emeraldů za zvon. A to ještě nemám ani odenčený. Kam vidíš to? Hmm? Za zvon. 36 emeraldů.
Tady musí, tohle je velký dům, tady musí být přece čestka, ne? Yes, čestka. Papíry. Škoda. Škoda, že to nejsou mapy. Že jsem dělal jenčan. No to asi ne, věci jenčan to není. Tady je další velký barák. Je čestka. Počkej. Kožené emeraldy a kožené a kožený boty. A jsem do tady jedu v konce. Kde seš? Tady. Tady. Počkej, pak mě nebudeš navigovat, ne? Počkej, já se tady... Tady nic není. Tady jsem. Tebou, já ti budu dělat emeraldy, jo? Já chci tu čestku vidět. Tady, pojď za mnou. Pojď za mnou? Jo. No, on je tady nahoře. Tady nahoře. Jo. Tak. Bude vůbec jednu potřeba? Kožené jedno. Já mám full day, tak asi jakože, ale ne. Já mám jedno sedlo. OK, tak to nebude potřeba. Vypadá, že za chvíli dojde paměť, že budu muset už jakože něco vymazat, že? Takže... Já ty točíš. No, točím se dobře. Takže, toto si myslím, že je dobrý. Ještě zkusíme tady dovotevřít co nejvíc tlaky bloků prostě. Že mě to něco napadlo. Krovky. Vlny. Nepotřebuju. Ty fuko, tolik zbytečných věcí. Co je toto za bará? Boom, endový krystal nevzal mě ani nic. Já vůbec nic nevzal. Ne. Kolik věcí? Já mám na tým, já mám možná, já mám asi měl armoru. Krávka. Další enderperly. Počkej, já možná bychom mohli dát jakože enderdraka, že? Enderperly. Další enderperly. Co myslíš, dali bychom draka? Tak dáme ender draka, to už je 100% jasný. Akorát, že nemůžeme mít portál, že? To by nebyl portál půl kilometra od nás. Trojzubec. Tak to je bomba. Trojzubec. A co, a na co, ale když ty to nemáš, tak s takovým. Ten trojzubec kamarád. To máš teda jaký štěstí. Trojzubec jsem takhle nikdy z vlastní bloku nedostal. Tady elitra, ale nepotřebuji. Elitra? Jo, nevypadlo. Možná si šipy si vezmu určitě teda. Šipu už mám stack teda? Jo, už mám stack šipu. Perfektní. A dva luky, ale ten. Dva luky? Tak, jdu to trošičku pomáhá z té vesnice. Trošičku pokračuješ? Nic. Důl se to ani netrefil. Nic. Bloky, já chci, aby mě došle, mě už to nebaví. Tak z... Díky. Neboj, neboj. Tak výborně, no výborně. Výborně, výborně. Už je to mrtvý? To, co mě hitlo? Ne, dobrý. Dobrý, ty fuku, mě to vzalo hodně velký. Já si dám zlatý jabko. Co myslíš, dám enderdraka? Já bych to nedal, hele, já... Tak, kalita. Zase, je dál. Já jsem mrtvej. Zlatý jabko. Jo, teďka ti to... Enčatovaný si zvolil. Dobře, mě bylo mý hápek. Pes už nešarkra. Už všechny byly. Proč mám tak špatný laky bloky? Pokračování příště. Nic mi to nevzalo.
Ok, ty na to. Nice. Kolik on je? 14 diamantů, 41 ironu. Myslím si, že mám vyhrát. Ale to má snad nejvíc. Teďka bych měl, teďka už bych měl na UHC ranu vyhráno. 100%. Ne, to je jedno, ne, mě to je jedno, já mám lepší. Ale nemám ani krumpáč, ty. Ty nemáš za tu dobu, co tam natáčíme, nezískal ten krumpáč. Ne. Mám teďka. Možná. Mám malý kamenej. Kamenej, ty nevystačí. Takže ok, takže zkusíme porazit Ender draka. V příštím díle porazíme Ender draka 100%, takže zase opět čusík.